Tower of Hell, ale St. Lustej. Nechápu, jak je tohleto možný, jak se ze mě mohlo stát tohleto a proč ty ruce vypadají takhle, proč? Myslíte, že dokážu zvládnout s tímhle se dostat nějak nahoru? Já jako nevím, jestli je to možný vůbec, já mám nohu v noze, mohli to udělat trošku líp, první skok. To fakt? Jo, já ani nemůžu tady vylíst potom, jak jsem tlustej. Ach jo, to je omezování tlustých. Já si myslím, že bych dokázal vylíst po žebříku. A nebo oni to chtějí udělat takhle, že to musím obcházet, abych zhubl. Tak to je ještě horší, než jsem si myslel. Oh, máme první skok, dobrý. Teďka už by to mělo být v pohodě. Doufejme. Tak, tak. Wow, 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 wow. Pozor tady. Ty kráso, co to je za pózu? Tohle je docela dost velká challenge, lidi. Já bych nechtěl být tlustej, jako, ne, já nemyslel jsem to špatně, já myslel v Robloxu prostě, celkově, že bych nechtěl být takovej avatar, vůbec, tady to by se nedalo hrát, jak někdo vůbec týhle z té hře může dát like, prostě, já nevím, je to složitý, hop, hop, hede, hede. Co? Proč jsem sjel takhle debilně? Nechápu. Nebojte se lidi, já to zvládnu. My to dneska dokončíme společně. Jo, slyšíte správně. Hop. Dobrý, dobrý. Hele, jsem na dobrý cestě. Nemůžu to nějak jakože tady občůrat? To asi nepůjde, co? Jak to mám zvládnout? Hele, někdo se připojil, že jo? A jo. Koukejte na ní. Ale se bude snažit určitě jít po tom žebříku. Pojď. Nemůžeš, jsi tlustá. Já jsem taky tlustej, ale, takže si ti nebudu smát. Řekl jsem, že si ji nebudu smát, ale což se stane něco vtipného. A já se budu muset smát. To už prostě nezměním. No pojď, ty kráso. Je dobrá. Jo, umí to. Umí to se svým tlustým tělem. Pojď. Wow. Jo, umí to. Je to frajerka. Ale nemá na mě, já jsem ještě větší frajer. Počkej, tak to mám tady zvládnout, což se otočím. Tak, tak. To bude hrozně těžký. To nejde! Zase tady umřela, proč? Proč umíráš tady? Tady se máš umírat. Ale což jsem shift lock? To! Co to bylo za zvuk? Já tomu nevěřím, že to nejde, to musí nějak jít. Počkat, teleport. Co dělá teleport? Nic, klikám na to a nefunguje. Rozbitej teleport. Dejte mi teleport, ne? To dáme, to dáme, to dáme, to nějak musí jít. Proč by to tady jinak bylo, kdyby to nešlo? Můžu jenom skočit? Začíná být nervy, fakt. A tohle to má být ještě easy, mi chcete říct. Jak tohle to může být easy? Easy věci by se měly dát zvládnout a ne, že tady budeme takhle umírat všichni. Ne, proč? Já vím proč. Protože jsem tlustej, že jo? Oh, jsem se jí smála, ona mě překvapila. Na to, že je tak tlustá, tak ta docela vyskočila. Aha, předběh jsem tě, haha, spadla si. Tak, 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 tak. To, já to... Funguje tady tanec? Co to je? Co to sakra je? Hele, nějaký nový člověk se napojil a taky se snažil jít po žebříku. Zase se rozpadla. To se musí nějak tady Já vím jak už. Já už vím. Oni si mysleli, že nade mnou vyzrajou, ale ne, ne, ne. To nečekali, že se napojím já. Protože, koukejte na to, já vám to ukážu. Jednoduchý trik, jak tohle z toho překonat a vyzrát nad tím. A nevadí, že jste tlustý. Fakt to nevadí, koukejte. Jo, sice tady umírají lidi, ale oni neví. Oni neví můj triček, který jim právě teď ukážu. Já se blbě dotkl akorát. Jdeme. Boom, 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 boom. Nevadí to, že jsem tlustej. Nevadí, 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 nevadí. Ukážu, že to nevadí, ukážu, že to nevadí. Tak. Tady je to těžký. Jak to tady nikdo dokáže zvládnout? To musí být hodně lucky. A nebo udělat tohle. Piu. Já ani nevyskočil! Já vám ukážu, že to jde prostě, já to zvládnu. Ty lidi, co se zvuka napojujou, tak akorát jenom umírají. Já nedělám nic. Tam nemůžeš, neskoušej to, jsi tlustá. Ne, to bylo moc ofenzivní. Nejsi tlustá, jsi hubená. Jo, oba dva jsme hubený. Proč to tam zkouší, proč to zkouší? Ten žebřík není pro tebe dělaný, rozumíš? Není, ani pro mě, vidíš, nemůžu, nemůžu. Ty kráso, tam má ty nohy. Já vlastně vypadám úplně stejně. Ale ona má větší nohy. Hop, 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 hop.
To musíme vzít rychle prostě, bez jakýchkoliv debat jsem chtěl říct. Proč umírám? Proč umírám? Já vím, jsem tlustej, ale nejsem tolik tlustej, abych umíral sotva, co vyskočím, nebo ani nevyskočím. Stačí si věřit, stačí si věřit. Já si musím představit, že jsem hubenej. A ono to možná půjde. Dá se skočit tam? Tady odsuď? Asi ne. Ne, ne s mojí váhou. Dobře. Co když udělám toto? Hop, hop, hop. Jsem hubenej. Já ani nevyskočil. Ne, já to zvládnu, já vám říkám, že to zvládnu prostě. Jo, dám to, cítím to, teď, prostě rychlovka, udělám rychlovku, strašnou rychlovku. Víte, proč to nejde? Já vám řeknu jednoduchý důvod, proč to nejde. Koukejte se, jo, ze strany. Takhle stojím. Ale když chcete skočit, a já jakože chci skočit, protože tady je ta jakože, představte si to, tady je ten laser, jo, ta past. Prostě to, co vás zabije. A já udělám hop. A když budu chtít stát mezi tím, koukejte na to, co dělám za pouzu. Když to mě zabije vždycky, to prostě nejde. Ale já chci vám ukázat, že to jde, i když to nejde. To nemůže být nemožný, nemůžu to nějak obejít tady. Takže... Prosím! Oh! Já to dal. Koukejte na mistra, takhle vypadá hrdina. What? Vím, že jste si možná hrdinu představovali úplně jinak, ale teď jsem hrdina já. Dokázal jsem to, můžu se smát tady tý holce. Haha, haha, umřela, haha. Ha. Vůbec nejsem zlej, jsem hodnej. A dejte mi like, díku. Ona se odpojila, jsem tu sám. Ale vidíte to, jde to, i když jste tlustý, tak to jde. Co? Proč jsem umřel na tak debilním místě? Jak mě to mohlo zabít? A ne, neříkejte, že jsem tlustej. Nejsem. A dokážu vám to, že jsem hubenej. Wow, proč jsem spadl? Moje tělo není tak těžký. Tohle to bude můj finální pokus. Tímhle dokončíme celý obíčko. Pro hubený. Tak, teď nebo nikdy. Musíme se to tady nějak nastavit, tak to, že jo? Tak. Wow, jak jsem to udělal vůbec? Vysvětlete mi to, jak jsem to mohl udělat. Já už to podle mě nikdy nedám. Kecám, koukejte na mě. Rozpadlo se ti tělo. Já ti ukážu, jak se to dělá, musíš... Co? Já už nevím. Já nevím, co mě zabilo. Fakt netuším. Mám to! Let's go! Haha, umřel jsi a já žiju. Tak, tady musíme být opatrní, protože nevím, co nás tady zabíjí. Fakt netuším, ale musíme to projít asi takhle. Jo. Takhle by to tlustý udělali. Dobrý, jsem v pořádku. Nic se mi neděje. Hop. Dobrý. Kam až můžu? Jsem rád, že tady prší vnitřnosti a celý rozpadlý těla. Všech, co se tady snaží to dokončit. Opatrně. Já nevyskočil. Já jsem prostě běžel, že jo, protože jsem tlustej, že jo, tak mi to nejde skákat. Nebo já nevím. Přitom mačka mezerník, ale to obezní tělo to prostě nesnímá. Oni to udělali fakt úplně nemožný, schválně, ale tady to je možný. To je hodně možný, protože už mi to jde líp, jak předtím. Takže to samozřejmě tady zvládám úplně na jedničku. No, ale co tady, jak to tady chcete prostě skočit, když to nejde skočit? Prostě to je... Je to divný, je to strašně divný. Nemůžu to nějak obskočit? Já fakt nevím, kde přesně mám skočit. Já to odpočítám. Tak jo. 3, 2, 1. Já se bojím, já nemůžu jít. Já fakt nemůžu. Dobře, ne, kvůli vám. Nebo počkat. Počkáme si tady. Co to je za profíka? Jak to dělá? Tak já to taky dokážu, když on taky. Poslední pokus. Teď nebo nikdy. Jdu prostě. Udělám to stejně, jak to udělal on. On tam prostě
naběhl, nezastavoval se a šel rovnou. Takže já to udělám úplně stejně. Prostě půjdu bez zastavení, nebudu si nic odpočítávat. Normálně tam naběhnu, jak nic, že jo, koukejte na to. Už mám v prstech, nic se neděje, jsem zvyklý. Jo, pojď. Mám to, jednoduchý, já vím jak na to. Tak, jdete si, že jo. Bez zastavení, jako on, bez zastavení. Já to fakt dál, bez zastavení, jako on. No, musíte si říct, že jo, budu teďka profesionál ve skákání a ono se to podaří. Stačí tomu věřit. Já normálně teďka už nemůžu nikdy umřít, že jo? Já jsem nesmrtelný. Wow, tak to jsem nečekal, že to vážně vyjde, tohlensto. Že já budu nejlepší ze všech tlusťochů a půjde mi to takhle bombově. To jsem vážně nečekal. Wow, nevidím. To je zákeřný tady docela. Ale dobrý, mě nedostanete. Mě nikdy nemáte. Kudy mám tady? Tady. Hop. Wow. Dobrý. Prosím, ať už je to konec. Je to konec? Za chvilku tu bude konec. Yes. Já to dokončím. Kam teď? Proskočím to? Nejsem tlustej moc? Dobrý. Mám to! Já to vážně zvládl! Tak to je neskutečný! Normálně, nevím, co jsem chtěl říct. Normálně už mi došly slova. Já nevím, co jsem chtěl říct ani. Ale máme to. Jo, sice to je všechno, nedostaneme žádnou odměnu, nic, ale zvládli jsme to. Víte co, jako odměnu mi můžete dát like na video a odběr, pokud ten kanál neodebíráte. Ale nečekal jsem, že to zvládnu. My jsme to vážně zvládnuli. Jako tlusťoch. Ale mám to za sebou. Paráda. Jsem fakt spokojený. Pokud byste si to náhodou chtěli sami vyzkoušet, jaký to je hrát jako tlusťoch, máte to v popisku. Tohle už bude všechno, mějte si krásně u dalšího videa. Ne, nebudu se s váma loučit. A nebo jo. Mějte si krásně, čus.